No, ty vole. No, to tam nevejde. Ale vejde. A už to vidíš. No ty vole, pěkně to točí. To dáváš ten šroub, jo? To bylo určitě, oni se mi všechny zúžili, jak na to škubal, tak jsme všichni zúžili, stáhli. A tady jediný jsou nějaký tak jako roztažený. Tak moc dostat. Oh my god. To nehejbe, no. Tak to je v pohodě asi. Je ale od toho dál, protože on možná prdne. Ten, jo? A co když prdne, tak to... To lítá. Máš to zlomený. Máš to zlomený o ten roh? Když si to vytáhnout vejš, máš to o ten roh, no. To by asi prdlo tam o to, víš co. Těžko říct. Moc jo. Pojď, rovnáky sladile. což jdeme nějakou betonovou zeď a airbagy už tam nejsou.